Zdravím, dobrý dopo. Dobrý dopo. Tak, teďka se nacházíme Na Muay Thai Brno. Přesně tak. A máme namířeno do Bratislavy, do OFI, kde budeme dneska mít sparingy do Polko. Jo, bude tam Attila, to je tu hlavní, nebo ty s ním budeš hlavně sparovat, tak tam můžeme něco natočit. A co, včera jsme měli pohodový den, spali jsme u Ruchyho, takže byla sranda. Jo, Ruchy dospával ještě v autě, měli jsme tréninky tady na Muay Thai Brno u Karla a teďka jdem to vyštípat do OFI. Jdem? Dej tam do navigačky, už vole, to. Chceš tu cestu? Teda, počkej. Napiš do mé OFA. To je na hovno signál. Jo, Ivanská cesta. Je to za benzín. A nechceš nějaký kafe? Ty rána jsou takový zmatený. Otevři si tam. A máme prachy. A je dobře. Jak probíhá tvoje příprava? Tak vlastně v podstatě dobrý, protože trávíme čas hlavně my tři spolu, tak jsme taková parta. Makáme a... Co? Spím sám, oni spí spolu. Ale to je výhoda. No ale každopádně probíhá to dobře, protože jezdíme spolu na sparingy do Bratislavy, zdravý sen, což je důležitý. A to je to nejdůležitější, no. Jak často trénuješ? V podstatě 2krát denně. Jaký máš denní harmonogram? Ale když jdu do práce, nebo když nejdu do práce? Tak celkově během týdne, nebo jak to máš rozdělené? Ale tak chodím 2krát, 3krát v týdnu do práce. Když jdu do práce, tak jdu na 8 ráno, nebo jdu na odpolední, to záleží. A i podle operací. A v podstatě, když jdu na 8 ráno, tak musím mít trénink na 6, aby byl už prostě 8 ráno v práci. A jak skončím práci, tak se na chvilku lehnu a jdu na odpolední večerní trénink. No. A když práci nemám, tak jdu ráno na trénink, pak se najíst, lehnout si, spát a zase na odpolední trénink a tak stejný dokola. No. Jak to máš s váhou? Ještě asi do konce května neřeším. Váhu mám docela v pohodě, aspoň to nejde vidět, že by byl nějaký, že by tam bylo něco špatně. Co tam ukazuješ? Není víkendu bez vajec a bez rohlíku, ty vole. Ale od té doby, co jsem mu to ukázal, tak to začal žrát taky. Teďka furt posíláš furt stranu pro pečivo. Nejhorší je nežrat pečivo v dietě, to je nejhorší problém. To je takové, co mi prostě nejvíc chybí. Já se vždycky vážím právě ve středu vždycky v OFě a po tréninku mám 96. Já jsem byl pak dobře rozbombený ten minulý týden, jak jsme spali v té posteli u Karla nahoře. No a ty si chrápal brutálně hlavně. Dívej, mám video. No zrovna teďka ne, jsem to chtěl natočit a zrovna si nechrápal. Takový měl vyzvánění děda na aligátorovi, protože z toho mrdlo. Dojíždíme do Bratislavy, akorát klasický průser před Bratislavou, takže kolona obří.
máme po sparingách, sparovali jsme kolik 10 trojek a bylo to fajn, trošku náročný začátku, ale super kolečka za Tylkou, je připravený. My budeme taky na naše fighty, takže masakr. Přípravu děláme u nás v Brně a potom jezdíme i tady a nemůžu z toho vynachválit, je to nejlepší, protože se vždycky Ilja hezky postará a za tomu děkujem. A to zase my si sem nepustíme hoci koho, týchto chalaňov mám rád. Trepú sa sem, čo ja viem odkiaľ, až za Brnom a z Brna, neviem, skade si to, ne? Takže zo Znojma a takto, takže veľmi sa teším. Já bych se ještě chtěl zeptat nějakou predikci Andres versus Datelinka. Ja si myslím, že Andres vyhrá v prvom alebo v druhom kole. Yes! Děkuju. Díky. Můžeš něco říct ještě? Díky. Já vem si to. Já? Takže borci makají, jsou ve brutální formě a jdeme si pro víru, jak v Brně, tak v Bratislavě. Takže koukejte na bomby, sledujte nás a děkujeme za všechno. Tak, jak se ti líbily dnešní sparingy, jak jsi cítil a podobně? Takže dneské sparingy líbili sa veľmi dobre a môžem povedať, že Andres, ďakujem aj tebe. Je to potešením. Že si bol súčasťou mojej prípravy na odvetu zápas storočia, lebo môžem povedať, že od začiatku, ak som začal prípravu, bol si súčasťou toho, takže veľké poďakovanie, ešte som nikdy nehovoril, takže ďakujem krásne. Každú stredu sme tu videli aj niekedy aj došli si pomôcť aj na stenu, takže je to pre mňa veľká čest, takisto ti držím palce na tom zápase. Tam podpis a tam to napíšu věnování. Tak jsme konečně zpátky v Brně, jdeme na oběd. Na Olomouckou tady chodíme často, protože tu vaří docela prostě maso, rýže, zelenina, ideálka. A Andres, výběrčí parkovního. a Andres si sem chodí kupovat výtonky, kabelky a tak. Přesně tady do toho obchodu. Na oběd klasika, nudle, maso nebo risotto, jak mají kluci. Prostě zdravý jídlo, relativně. Ještě není úplně taková ta pravá tvrdá dieta, takže si to můžeme po těžkém tréninku, po sparingách prostě v pohodě dovolit, takže cajk. A k tomu litr Arizony. Tak věřím to, že se vám naše dnešní dopoledne líbilo. A my máme ještě odpolední trénink, teď si půjdeme lehnout, dáme si pohodičku a pak už jenom nějaký lehčí trénink odpoledne. Já bych šel s klukama, tak já jdu na kontrolu s nohou, takže příště už v plný palbě. Díky za Brain Market, za doplňky, suplementy. Jsme silní, je tam power. Přesně tak a pro všechny doplňky můžete využívat buď to kód Andres 10, anebo Vlado, použijte Vlado, bez ničeho. bez ničeho, Vlado 40. Ne, Vlado. Vlado 80 zkus. Borci jdem spát, dobrou noc. Čaute.